Vítám vás. Jmenuji se Jiří Sapeta, raději mám ale Jirka Sapeta. To jsem já. A takhle namalovaný vás budu provázet tím, co je e-koruna a proč vůbec je. Proč existuje. Miluji kočky a vlastně všechny zvířata. Miluji stromy, květiny a veškeré rostliny a také mám moc rád lidi. Prostě miluji tuhle planetu a všechno na ní. Odmala jsem měl zálibu v číslech. Počítal jsem si jen tak pro radost. Přitom jsem chtěl být doktorem, řidičem autobusu, dokonce programátorem. Nakonec jsem skončil jako obchodník. Koupit, převést a prodat tam, kde je třeba. Ostatně vše je vlastně služba lidem. Takže je vlastně úplně jedno, kde nakonec skončíme. Vše by mělo být v pořádku, jenže není. A začaly se u mě objevovat otázky, proč je tolik chudoby? Proč ve stáří lidé nedostávají řádný důchod, který by byl dostatečný pro další pohodový život? Zkrátka, proč je všeho stále nedostatek? Odpovědí je, protože peníze jsou jako dluh. A dluhy tvoří další dluhy a je z toho kolotoč dluhů. Jakoby genetický kód všech peněz byl právě dluh a s tím nerozlučně spojený strach. A také nerovnováha finančního systému, kdy vlastnosti zboží, materiálu, ale i energií všeho druhu nejsou v rovnováze s penězi. Takže víme, v čem je problém. Ale jak z toho ven? Cestou řešení je vývoj, transformace, prostě evoluce. Evoluce peněz jako dluhu na peníze jako energii. Aby peníze nebyly něčí dluh, ale energie, kterou jsme do ní vložili přeměnou své vlastní energie, abychom získali energii jiného druhu. Takové peníze se přemění na ryzí oběživo. Ryzí oběživo má stabilní hodnotu. Za 1 jednotku získám to stejné dnes, jako za 100 let. A přitom je v rovnováze se zbožím, čili podléhá zkáze. Reziví kazí se. Jenže protože se tohle ryzí oběživo kazí ve prospěch celé společnosti, na místo újmy máme všichni přidanou hodnotu ve formě stálého přílivu energie ve formě financí. Co to znamená? Svobodu. Nejen finanční, ale všeobecnou svobodu. Znamená to řešení chudoby na celém světě. Znamená to výplatu důchodů od 55 let věku a v nejméně 2x vyšší hodnotě. Znamená to zdravotní péči zdarma a dostupnou pro každého na celém světě. Znamená to navýšení všech rozpočtů veřejných financí na 2násobek. To znamená 2x vyšší platy policistů, hasičů, záchranářů, zdravotního personálu, 2x vyšší investice do silnic a dálnic, rozvoj obcí a měst, 2x více investic do vědy. Znamená to také postupné zrušení všech daní a poplatků pro každého. Všechny ty nemorální daně nahradí jeden jediný úpis. V porovnání se všemi daněmi v naprosto nepatrné výši 0,1643% denně ze zůstatku na účtu. To odpovídá 5% měsíčně, ale ne z příjmů, je to ze zůstatku na účtu. Ve skutečnosti se vlastně daní pouze kapitál. Už nikdy více zisk, příjem, přidaná hodnota. Konec trestání úspěchu. 5% ze zůstatku na účtu proti 15% daní z příjmu, 15% a 21% daní z přidané hodnoty, 50% spotřební dani, 23% sociálnímu pojištění, 10% na zdravotní pojištění. A pak jsou ještě další a další daně a poplatky. E-koruna není zázrak, e-koruna je pragmatické, matematikou ověřené řešení. V další části si povíme více. Prozatím děkuji za pozornost.
www.e-koruna.com. Vítám vás u další části povídání o e-koruně. Jak to všechno začalo? Historie e-koruny se začala psát před více než 100 lety, kdy jistý německý ekonomický teoretik a obchodník se železem Silvio Gesell popsal teorii o volném hospodářství. V roce 1891 určil, že rychlost peněžního oběhu je rozhodující faktor při stanovení úrovně cen. Později už jako obchodník se železem vyjádřil jasnou potřebu vyvážit vlastnost peněz a zboží, kterou nazval takzvaným rezivěním. V roce 1932, 2 roky po smrti Silvio Gessla, bývalý strojvůdce a starosta městečka Wörgl Michael Unterguggenberger doslova opráší onu teorii a v nelehkém období vyvede 5000ové městečko z krize. V době, kdy celý svět živoří a žene se do další světové války, jeden nenápadný človíček a fantastická myšlenka zvrátí destruktivní vývoj. Nezaměstnanost klesá, obnovuje se továrna, staví most, dláždí ulice, opravuje škola a občané si ve značné míře vylepšují své domovy a celkově kvalitu svých životů. Principem byly takzvané pracovní poukázky, na které se musel vylepit každý měsíc kolek ve výši 1% jejich hodnoty. Ono 1% bylo přínosem do pokladny radnice města. A město tak mohlo realizovat více a více svých projektů. To je naše inspirace. Tady jsme viděli směr, kterým by se měly peníze vyvíjet. Evolucí do ryzího oběživa. Jistá úprava oproti Wörglu a technologické možnosti naší doby umožní vyřešit nejen otázku města, ale veškeré problémy veřejných financí na celém světě, včetně dlouhodobě problematických důchodů. A nejen, že se tyhle věci vyřeší, ale zároveň klesne daňové zatížení celé společnosti. Především se ale uleví těm, kteří tu úlevu potřebují nejvíce, těm nejchudším. Poměrně primitivním matematickým propočtem zjistíte, že jste právě našli řešení. Našel ho už Silvio Gessell, ale nikdo ho neposlouchal. Proto nejsem sám a nejsme jen u teorie. Z desítek nadšenců se staly stovky a brzy nás, zakladatelů, budou tisíce. Různí lidé, různá zaměření, různé myšlenky, různé nápady, různá vylepšení. Evoluce v přímém přenosu. Spolupráce lidí, kteří se spojují, aby dali lidem něco, co jednou provždy zlepší jejich životy. A poté i celý svět. Celková peněžní zásoba e-korun byla stanovena dle celkové peněžní zásoby korun českých v roce 2018, což odpovídalo 700 000 e-korun na jednoho žijícího občana České republiky. Tohle je jednou provždy neměnná hodnota. V roce 2020 měla Česká republika 10,69 milionů obyvatel a celková peněžní zásoba v korunách českých byla v červnu 2020 8421 miliard korun českých. Dělením zjistíme peněžní zásobu na jednoho obyvatele 787 746 korun českých. Kurz e-koruny by vycházel na 1,1254 korun českých za jednu e-korunu. Dle těchto čísel by se měl odvíjet kurz vůči všem měnám. Jenže na kurz e-koruny nemá vliv žádná burza, ale skutečné zůstatky na krycích účtech světových měn v poměru k e-korunám v oběhu. S každou směnou e-korun zpět na standardní měnu zůstává poplatek na krycím účtu.
a tím roste kurz. E-koruna je tak chráněna vůči útokům zvenčí a její kurz je transparentní s trvalým stoupajícím trendem, protože rozdíl mezi nákupní a prodejní cenou e-koruny je pokaždé ve prospěch kurzu. Dojde-li ke zhroucení světových finančních systémů, e-koruny se to nijak nedotkne. Naopak e-koruna je finanční archou záchrany pro každého obyvatele planety. Jakým způsobem? To si povíme v další části. Zatím děkuji za pozornost. www.e-koruna.com Máme řešení. Vítám vás u třetí části povídání o e-koruně. Tentokrát o způsobu, jak vám může e-koruna pomoci v případě, když všechno ostatní selže. V minulých částech jsme si řekli, že proti každé e-koruně je na krycích účtech krytí nejdříve českou korunou a později i dalšími světovými měnami, jako euro, americký dolar a tak dále. Nenechte se zmýlit, že tohle krytí tvoří hodnotu samotné e-koruny. Tohle krytí je ve skutečnosti krytím druhotným a ochranou státních měn proti jejich devalvaci, tedy snižování jejich hodnoty. E-koruna není tady proto, aby něco ničila, ale aby vše zlepšila. Většina ekonomů i bankéřů si uvědomuje nedostatky stávajícího monetárního finančního systému, ale dosud neznali způsob, jak jej napravit. A ten způsob existuje a přichází na svět pod jménem e-koruna. Vraťme se zpět ke krytí e-koruny. Druhotné krytí tvoří tedy státní měny. Tím, že je každá e-koruna krytá státní měnou, nepoškozuje stávající systém tím, že by zdvojnásobovala množství peněz v oběhu. Státní měny zůstávají na krycích účtech a dále se s nimi nesmí manipulovat. Pokud si kterýkoliv příjemce požádá o výběr, tedy směnu e-korun na státní měnu, je mu to neprodleně umožněno, protože na krycích účtech ty prostředky jsou stále k dispozici. Poplatek pak činí pouhých 1,643%, což je mnohem méně, než činí rozdíl mezi nákupní a prodejní cenou ve směnárnách. Možnost směny tam a zpět s jistotou výhradně stoupající hodnoty kurzu dodává e-koruně na důvěryhodnosti. Ovšem, jak jsme si řekli, jde pouze o druhotné krytí, které je zde z důvodu kompatibility se současným systémem a také z důvodu pomoci tomu systému, aby neskončil katastrofou, jako ve 30. letech 20. století. To pravé krytí spočívá v krytí lidským životem. To ale neznamená, že jeden živý člověk má tak nízkou hodnotu, tedy 700 000 e-korun. Lidský život má ve skutečnosti nevyčíslitelnou hodnotu. U e-koruny to má následující smysl. Člověk během života má nějaké potřeby, životní potřeby, a ty se už dají vyčíslit. Stejně tak každý člověk během svého života vytvoří značné hodnoty, i ty se dají vyčíslit. Dalo by se říci, že jde o vyprodukovanou a spotřebovanou energii. Energie práce proměněná na nějaký produkt, který dodá další energii a tak stále dokola. O těchto dvou faktorech nemůže být pochyb. A abychom neupadli do období směnného obchodu, potřebujeme, my lidé, spolehlivý, trvale hodnotný prostředek směny, ryzí oběživo. E-koruna je přesně taková. Člověk za život vyprodukuje a spotřebuje hodnoty v řádech milionů e-korun. Ale e-koruně stačí krytí ve výši 700 000 e-korun na jednoho živého člověka. My jí dáváme energii a důvěru. Ona nám denně dává odměnu a vše, co potřebujeme k životu. Dává nám bezpečí, jistotu, mír a hlavně svobodu. Když vše selže, když se vše zhroutí, tak u e-koruny najdete bezpečný přístav. E-koruna je především společenství živých lidí, kde každý je jiný.
kde každý vládne jinými schopnostmi. Jedno nás však spojuje. Život, životní energie a touha žít ve svobodě s mírem. www.ekoruna.com Máme řešení. 5 000 korun měsíčně pro každého, 22 000 korun měsíčně důchod od 55 let věku, zdravotní péče dostupná pro každého zdarma, 2krát více financí pro veřejnou správu, postupné rušení daní a finančních úřadů. Je to vůbec možné? Je. S e-korunou a společně s lidmi je možné cokoliv. Lidská společnost se aktuálně nachází v postupném upadání do propasti. Možná to všichni ještě nevidí, ale je to skutečnost. Je to fakt. To není jako, že někde mají nějakou krizi, že je to nějaká vzdálená událost někde daleko. Ve skutečnosti se nás to týká. Mě, tebe, nás všech. To, co se spustilo, dopadne postupně na každého z nás. Samotný úpadek začal už dříve, ale uměle vytvořená krize dodala tomu forsáž. Jeden si řekne, no a co jako? Co je mi do krachu cestovních kanceláří, co je mi do krachu leteckých společností, co je mi do krachu hotelů a letovisek na celém světě? Najednou se to ale začíná promítat do dodavatelských firem. Řetězová reakce propouštění, tím pádem stále menší a menší objem peněz v oběhu. Většinová reakce je totiž se uskromnit. Většina začíná šetřit. Najednou je v ekonomice nedostatek peněz, klesají tržby skrz naskrz všechna odvětví. Když klesají tržby, klesá zisk a ten není schopen pokrýt náklady. Dominový efekt úpadku zasahuje hlouběji a hlouběji do samotného centra ekonomik a během pár měsíců se bude dotýkat každého občana. Finanční letadlo zvané monetární systém se řítí k zemi. Vláda udělá něco, co vypadá líbivě. Půjčí si a začne rozdávat. Co ale znamená si půjčit? Nová půjčka znamená nové peníze. Znamená to více vydaných peněz a to se rovná inflaci. A inflace je zdražování. Pokud my lidé neuděláme nic, čeká nás propad hluboko. Hlouběji, než kdy vůbec ekonomiky světa kdy byly. Nebude to dávat smysl, ale vše se zastaví. A když se to stane, tak bude jen hlad a slzy. A ti, co budou mít hlad, budou chtít nasytit sebe a své děti. Pak už stačí jen pojmenovat viníka a máme válku. A všichni víme, že tahle válka bude tou poslední. Ale také víme, že existuje řešení. Že existuje e-koruna, která dokáže zastavit pád, která dává naději a nejde jen o finanční jistotu. Jde také o to, že jako lidé společně dokážeme opravdu velké věci. E-koruna je totiž o životě, o živorodém tvoření, o spolupráci, o soudržnosti, o sounáležitosti. Na důchod si nespoříme, do důchodu se tak říkajíc prožijeme. Tvoření čehokoliv a uspokojování životních potřeb nám zajistí jistou rentu, bez podmínek a pro každého od 55 let věku. A to je jen jeden díl překrásné skládanky, i když dost podstatný. Naše společné dílo, naše archa záchrany ještě není dokončená. Jsme za větší polovinu, ale pořád je co zlepšovat. Každý může pomoci a ta pomoc se jeví jako nepatrná. Ale i tahle nepatrná pomoc dokáže zastavit války, předejít té světové, zabránit přicházejícímu hladu a zmaru. Jsou jen dvě věci, které potřebujeme, aby se mohli všichni lidé světa nalodit a bezpečně plout. Zadávám tak 111 korun měsíčně na trvalý příkaz po dobu 9 měsíců na transparentní účet e-koruny 280 14 66 213 /2010. Druhá věc je možná ještě důležitější než ta první. Lidé o e-koruně dosud nevědí, nemají tušení, že existuje nějaké řešení, že existuje způsob, a to hodně primitivní způsob, jak se vyhnout strašlivým útrapám.
dívají se do budoucnosti s hrůzou a mají strach z dalších dnů. Kde a jak to všechno skončí? Jenže každý z vás je teď poslem dobrých zpráv, tak šiřte tu zprávu, sdílejte své pocity, ptejte se a debatujte nejen na sociálních sítích, ale všude, protože každý člověk si zaslouží žít ve svobodě a míru. www.e-koruna.com Máme řešení. Jsem moc rád, že vás mohu opět přivítat u 5. části povídání o e-koruně, věnovanému především živnostníkům a firmám, kterou jsem nazval obchodní potenciál. Celou dobu zde hovoříme o výhodách e-koruny pro celou lidskou populaci, a i když živnostníci a podnikatelé jsou samozřejmě také lidé, mají ještě své podnikání a při sledování předešlých částí mohli dojít k závěru, že pro ně to zas tak moc výhodné není. Mohli nabít dojmu, že všechnu tíhu světa ponesou právě oni. Nejspíš všechny potěším, protože opak je pravdou. E-koruna je katalyzátor ekonomiky, čili neustále udržuje energii financí v běhu. Nikdo nechce, aby se mu odepisovalo o každé půlnoci víc, než je nutné, proto všichni hradí faktury předčasně. Tím se zlepšuje finanční tok všech firem. Volné hospodářství reprezentované e-korunou má tak až 8krát vyšší rychlost. Přestává platit pravidlo platím až na poslední chvíli a začíná platit pravidlo platím hned, jak je to možné. Ze světa mizí druhotná platební neschopnost. A nejlepší na tom všem je, že k tomu nemusíte nikoho nutit. Vychází to z lidské přirozenosti. Další výhodou je fakt, že jak uživatelé, tak i firmy přijímající e-korunu disponují stále větším a větším obnosem e-korun, který potřebují utratit. Uživatelé, aby dosáhli na maximální odměnu pro každého a pak samozřejmě i na maximální rentu. A firmy by tak raději obchodovali v e-korunách a neplatili poplatek 1,643% za převod na státní měnu. Čili upřednostňují dodavatele, který přijímá e-korunu a právě u něj nakupují stále více a více. Na počátku jsou firmy, které akceptují e-korunu ve výhodě a s touto výhodou navíc pomáhají v rozmachu projektu, čímž se budeme přibližovat k jednotlivým metám postupného rušení daní a poplatků. Nejen, že jim výrazně roste obrat a zisk, ale zajišťují si do budoucna úplné osvobození od řady povinností, jako je například povinné účetnictví, daňová přiznání. Ze světa zmizí výraz jako daňová kontrola nebo daňový únik a s těmito výrazy spojené tresty a sankce. U e-koruny se kapitál nemůže vyhnout úpisu, který tak může být velmi nízký a přitom pokrýt 2krát více naše potřeby než současný daňový systém. Rovnováha příležitostí a možností je hlavně v tom, že každý má možnost se úpisu vyhnout. Stačí mít do půlnoci zůstatek na účtu 0 e-korun. To jistě pro většinu lidí nebude problém a pro obchody to znamená obrat a s tím spojený zisk. Následný půlnoční úpis 0,1643% je pro obchod nicotnou daní v porovnání s uskutečněným ziskem. Uvědomte si, že jednou zaniknou všechny daně a zůstane jen tento jediný a v skutku směšný denní úpis. Bude to den trvalé a všeobecné svobody. A aby toho nebylo málo, máme tady ještě řešení přebytků. Tržby porostou a vy budete mít uhrazené vše. Už nebudete chtít rozšiřovat svůj obchod, nebudete chtít dále investovat. V té chvíli můžete vložit své přebytky do společného investičního fondu e-koruny. Tyto prostředky budou k vyplacení do 30 dní od podání žádosti. Vyhnete se tak dennímu úpisu a zároveň posílíte investice do velkolepých projektů, které není schopna realizovat žádná společnost. Vyrostou tak soběstačná města v harmonii s přírodou a další skvělé projekty, které zlepší život na planetě a přinesou vám jistý příjem na místo úpisu.
Energie financí tak bude neustále plynout a sloužit. Vše ale přirozeně, bez nátlaku, v souladu a spolupráci mezi lidmi, živnostníky, firmami, ale i korporacemi. Nakonec za vším přece stojí člověk. Živá lidská bytost. www.e-koruna.com Máme řešení.